Že jste si našli čas a že se budeme společně setkávat a přemýšlet nad už třetím cyklem, a to bude Jakobův příběh tentokrát, který, když jsem si to tak procházel během vánočních svátků, tak je velice zajímavý a je hodně obsážný ten příběh, tak jeden z takových těch největších příběhů knihy Genesis. Takže asi tolik. Když jsem si říkal, jak začít, tak jsem si říkal slušně přivítej. Popřeji vše dobré do nového roku. Zkontroluj absenci. Ano, a řekni těm, co ještě nemají zápočty, aby si je dodělali. Protože jsem si všiml, že ne všichni. Ne všichni je máte ze zimního semestru. Takže nějaké restíky. A začneme teda Jakobovým příběhem. Vy, co máte předplacenou rozšířenou verzi přednášek, tak jsem si říkal, že když jsme i v tom jubilejním roce, to byla moje původní myšlenka, ona dneska je ta přednáška je na biskupství, a já jsem si říkal, když máme taky starý zákon, tak možná pak uvidíme, jak nám vyjdou ty pondělky, že bychom se třeba taky podívali na ty předpisy o jubilejním roce, které jsou v knize Leviticus a něco si k tomu třeba taky řekneme. A potom nepřijdeme i o tu možnost, a když se zabýváme starým zákonem, tak se nám to nabízí v té souvislosti a s tím celým rokem, co to vlastně bylo a je. Takže to jenom pro ty, co mají předplacenou tu rozšířenou verzi přednášek. Jinak teda první moment je vždycky, nějak se snažím volit i ten obrázek, aby souvisel s tím příběhem. Mnozí jste už nad tím tak přemýšleli, už jste taky říkali nějaké ty své asociace, co by vám to mohlo připomínat. Já jsem to nazval teda ten cyklus zápasit s Bohem a lidmi a obstát. Tak jako Abraham je naděje v beznaději, a to jsme tam viděli, ten hlavní aspekt, tak u Jákoba skutečně uvidíme, že celý ten příběh už od počátku, to už dneska, na to narazíme, se bude týkat zápasu. On to má v tom jménu vůbec zakodované jako Jákob, to pak uvidíme. Že bude zápasit s Bohem, bude zápasit s lidmi, bude zápasit sám se sebou, což si myslím, že i my tak jako každoživotně se s tím taky potýkáme každodenně. Ne každoživotně. Tak jsem zvolil takový obrázek, já jsem nejdřív přemýšlel, co tam dát, a nakonec jsem vybral tady toto, tak už byly různé asociace, někteří na to už i přišli, co by vám to mohlo tak připomínat. Jak? Látky, jako by Ono to právě může být více věcí.